jeden způsob pracovat v rugby, abyste našli volný prostor. Ale samozřejmě naše rakovina, naše největší nedostatek je komunikace. A na konci byli tam a tam a tam a tam velmi dobrý akce, velmi dobrý akce. A když například máme míč, pas. Když já jsem dostal míč, protože nezeptal jsem míč. Daj tam, to je jiný. Rozumíte?